Krásný předvánoční čas. Vítám vás u našeho tradičního rozhovoru s úžasnou, excelentní, nevídanou osobou, která posunula hranice nemožného. Prosím, přivítejte Miladu Hořickou. Krásný sobotní večer vám i divákům! Děkuji. Tak, Milado, mám tu v poznámkách u vás napsané velmi zajímavé věci, které by diváky jistě zajímaly. Byla byste tak hodná a přiblížila nám vaši cestu na Jupiter? Je mi velkou ctí, ano! Byla to velmi dobrodružná cesta! Závisely na ní životy! Jednalo se o dobrodružnou cestu na onen zmíněný Jupiter! Pamatuji si to, jako by to bylo včera! Společně s Honzou, Husem, dále tam byl Český lev! A myslím, že dorazili Bob s Babkem. Ano. Byla to pohádková cesta. Zajímavé. V jednom rozhovoru jste zmiňovala vaši další dobrodružnou cestu, kterou se chystáte podniknout. Prozradila byste i nám, o co se jedná? Ano. Je to cesta za pramenem mládí. Mám doposud potvrzenou účast od Krakonoše, pana Darwina a nebude chybět ani šest medvědů s cibulkou! Úchvatné, strhující. Já si myslím, že pro dnešní rozhovor to bude vše. Já se s Miladou loučím a přeji jí hodně úspěchů. Psychiatrická léčebna, nábor nových pacientů již od nového roku.